Zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska bude tady to, dneska to budeme kupřit ve farmingu, další farming a potom si ještě možná sklízíme, až nám roste další ten. Jo. V první řadě byl bych rád, kdybyste šli na můj druhý kanál Kecip Fresh. Napište do videa Kecip a vám to už najde. Po tady tím kanále vám to už najde. Nebo tam napište Kecip Fresh a druhou věc by jsem chtěl, abyste nahodili like a odběr. Jo, teď počkám, jestli máš ten like odběr, jo. Jo, klikni na něj. Klikni na něj. Už se klikl a like? Dobře. Na like si klikl a na odběr taky. Dobře, už jedu už. Dobře. A jestli jsem tam nedal tak odběr nebo like, tak budu odběr, like, že prostě lidi, co se na mě koukají, tak moc nemají odběratele, jo. Ne, kecám, mám hodně odběratelů, 616 a děláme 1000. Jo, a dejte prosím like a odběr. A ať vám další video neuteče, dejte se ještě zvoneček, kámo. Ať vám to prostě neuteče, ať potom nehledáte nějaký videa, nebo tak, ať vám to prostě přijde do zpráv, jo? Tak udělejte, aby hrozně mě s tím podpoříte, jakože hrozně moc. Jsem hrozně už rád, kámo, že mám 600 odběratelů, chápeš to už jako dní. Kurně, já chci 200 000. Já zkusím našetřit si 200 000, ale nesmím si jít kupovat, tak těžký. Já si potom koupím asi maniťák. Tady ten. Ne, tady ten ne. A potom si koupím tady to na balíky, potom balíkovač. No kámo, bude drahý jak prase. To možná ještě bylo přes 300. No, já si to našetřím. My to dáme pracovníkovi, aby jdem sklízat. Tady to dáme pracovníkovi. Tady to si necháme pro nás a bude jezdit traktorem, to vyjde líp než s kombajnem, kámo. Kombajn mi moc nejde. Prostě mi kombajn moc nebude. Jdem na to. Let's mop. Co se tady udělám, potom se vypnu video. No, hodí to. To nemůžeme. To nemůžeme. Kurňa. Jo, lidi, já vám končím video, už musím, jo. Tak zdar. Odběr. Tak je to odběr a čus.